No, Carmen. Ta se ti povedla. Karmínku, to jsi dělá. Co jsi to udělal? No to jsi dělá tátový bůret bábovky. Já jsem úplně v šoku. No, tak... Můžeš mi to nějak racionálně... Bábovku, Aleši. Ano, když si ji táto vyzboural, tak mi teď postavíš novou. Tak. Karmíku. Karle. Jedna. Dva. Tři. Ale čtyři. Pije. No tak postavíte třeba hrát, no. Prosím tě, Věrko, takže on mi tady zbourá bábovičku a já mu budu stavět za to hrát. Karle. To nebudu. Jedna. Dva. Tři. Ne, tak dobře, ale... Karlíku! Prosím tě, když jsi mu to mohl hodit do očí normálně. To... Jau! Já to úplně plný vlasy. Když jsme začínali chodit, jo, tak jsme se u toho vstekali, jakože nám to nejde a takový děsně protivní jsme byli. To jsme teď my. Jo. To jsme teď my. Ale zase možná my máme dneska i prdíky, jestli to máme z toho. Pravda. Hele, a už jste dneska kakali? No kakali jsme ráno. A jaký jste to měli? No měli jsme to takový říčí. No. Ale feniklový čaj. Potom se úplně parádně vyprdíte. Děkuji. To zkusíme vyprdět. Ty jsi rodila? No. Proč jsi to nenechala vyndat? Protože pak z toho nic nemáš a... Ježiš, co jako z toho seš líp? Hele, počkej. Hele, vidíš něco? No rádi mi zapadil plastiku, prosím tě, pár šupů, to stojí. Hele, já měla úžasný císař. Já ti to ukážu, já to mám na fejsu. Hele, vidíte? Jo? Tak tady mi dávají ten epidurál, tady tu lokální anestezii, tady tu celkovou. Jo. To řízli. Že koukáme, to je krásný, úplně já jsem... To jako myslíte očkování? No. Takže vy nemáte očkovaný děti? Ne. Tak se tím bere kamíkáta. Na ty lidi ani nekoukej. Já vám řeknu, jak to je. No. Tuhle tu lopatku ukrad ten váš smrad našemu Karlíku. Co to kecáš? Jaký smrad? Tak vám běhá po hlavě. Po hlavě se ty. No. Co se tady báš? Ty neběhá vůbec, co? Ty se radši starej o toho tvýho nedomrlýho smrada, ty inženýre, vole. Tak mi to pojď říct sem. To ti to půjdu říct. Ty pitomečku. Ty mamrde, vole. Sejmi ho.